Co když si dneska uděláme nádherný den? Z Porsche 356 Speedster. A co myslíte? Je to podle vás originál, nebo je to replika? Teď hned mi to napište do komentáře a věřte, že v novém dílu osobního řidiče na YouTube se to všechno v detailech dozvíte. Auta Super. Prodej a úpravy prémiových vozů. Autasuper.com. Doporučuje Míra Hejda. Během jízdy na našich pneumatikách si dokonale vychutnáte každý kilowatt svého motoru. Nová Sport Contact 7. Great. Muchas gracias. No a takhle nějak to vypadá všude, ať s tím přijdete úplně kamkoliv. Nicméně já tu potřebuju někoho jiného a to je Vašek. Vašku, pojď. On vůbec neví, že má jít teďka, že to je nepřipravený, ale už jde, což je na něm sympatický. Už letím. Čau. Ahoj. Vašek ten dárek získal jako svůj jeden z nejhezčích dní v životě. Je to tak? Jo? Bude to tak? No bude to tak. Bude to tak? No bude to tak. Pojďme poznat. Sedej jedem. Hele, nahecovaný je dost, tak je to dobrý. A to je schválně, viď? Tam je petlice zvenku. Že jo? A vysací zámek. To je dětská pojistka. Nejde to? Že jo? Nejde. Ty, hele. A víš, jak se dá do kabria, ne? Mám to zkusit? No takhle, já jedu a ty si nějak poraď. Mělo by to teda normálně jít, jo, ale... Jako opravdu normálně nejde. Dobrý. Nemusíme nic říkat. Ne. Můžu se dát rukou takhle? Musíš, Takhle. o tom to je. Jel jsi někdy v něčem takovýmhle? Nikdy. Tak myslím, že nás dneska čeká společně nádherný vejlet z říše zaoceánských snů. A víš co, přesně takovýhle pocit z toho auta mám. Podívej se takhle před nás, jak to tady vypadá a má to být pohodička, klídeček a jenom sedíš a jenom se kocháš. Hola? Hola. Tak tohle já si miluju. Hele, ono to auto vlastně vypadá hrozně jako svižně zvenku, že jo? Aha. Ale kolik to má kilowatt? 40? Tohle má zhruba 50 koní. 50 koní, takže Ale to opravdu na tu pohodičku. Není to lenoch. Já Není to myslím, lenoch? že zjistíme, že to není lenoch. Co tě napadá jako úplně první, když v tom sedíš? Jako úplně první věc, já jsem si vzpomněla Top Gun, když Charlie, myslím si, že se teda jmenovala Charlie, tak jela za Tomem Cruisem tenkrát, protože on jí v hangáru nějak neohrabaně vyznal lásku. Něco tak nějak si myslím, že to bylo. A ona jela a jak byla naštvaná, tak samozřejmě žena, dívka, slečna, tak jela a přeskočila ten hub podle mě právě s tímhletím autem. A teď je tam možnost tady sedět a možná zažijeme to stejný, co? Ten hub, jo, Ten já hub. doufám, že ne, protože tady jich pár je a to s tím autem musíš jet šikmo, aby si najížděl, aby to bylo v pohodě. Hele, já první věc, když vidím 356, mám Beverly Hills 920, Dylan McKay, černý kábro, prostě nádherná věc. Ona je 356 vlastně úplná ikona Porsche, nejenom, že to je to první auto vůbec,
který Ferdinand Porsche navrhnul, ale vlastně je to předchůdce 911, která jede desítky let na scéně a i to auto mělo spoustu slavných jmen. Paul Newman, měl ho Steve McQueen, no ale asi nejvíc ho proslavil samozřejmě James Dean. Ten v něm reálně i závodil, postupem času se dostal až na 550. Nakonec teda v ní zahynul, čímž bohužel celý Porsche taky proslavil. Ne úplně tak hezky, ale tohle auto je jedno z těch, který se pro zajímavost třeba v rámci aukcí prodává historicky úplně nejvíc a jsou to jako opravdu desítky až mnohdykrát vyšší řád desítek milionů korun. První prototyp vznikl v roce 1948. Nejen na ten jsme se do německého Stuttgartu zajeli podívat. Celé muzeum je fascinující zážitek a doporučuju ho. Model 356 je tu hned několikrát, jak kabriolet, tak kupé. Ferdinand Porsche a jeho syn Ferry nechtěli jen rychlé auto, ale také auto lehké, spolehlivé a pro radost z jízdy. Už v roce 51 to potvrdili výhrou v prvním závodě. Postupně jich bylo víc než dost, včetně 24hodinovky Le Mans. 356 se tak stala kultem a napsala budoucnost pro ikonickou 911, která ji nahradila v roce 1963. I motor této legendy tak vycházel z 356. Ale než se na ní dostaneme, tak jeden tip pro vás. Což je chytrá diagnostika od mycarly.com. Kdysi měli jenom servisní místa, teď už ji můžete mít i vy, kontrolovat auto při nákupu a nebo ho dokonce i opravovat. Co všechno tahle mašina umí, tak to vám ukážu na svém autě v garáži. Objednáte si tuhle chytrou krabičku, která se zapojí do OBD portu vašeho auta a zároveň si ji spárujete s aplikací ve vašem telefonu. Aplikace má spoustu funkcí, třeba skutečný počet kilometrů, případně odhalí, jestli auto nebylo stočený, ukáže vám servisní historii a původ vozidla, načte a vymaže chybové kódy ve všech řídících jednotkách, zobrazí data motoru, emisní hodnoty, umožní reset servisních intervalů nebo nabízí měření výkonu a zrychlení a u některých aut dokonce umí aktivovat skrytý funkce. Takhle si můžeš očekovat nebo přenastavit i tvoje auto, takže zadej mycarly.com, objednej si tuhle chytrou krabičku domů a já ti k tomu dám slevu 15%. Stačí zadat kód Míra Hejda 15. Já bych si nejradši stoupnul, chytnul bych se tady za to a zařval bych. Tak to udělej. Můžu? Můžeš. Vážně? Jo? Jo! A padnu. Je to blázen. Tak já se připoutám. Zase se připoutej. Ale jsem rád, že jsi sem 5 hodin neletěl úplně zbytečně. Že jsi si opravdu mohl stoupnout a zařvat si, tak jak jsi si přál. Je to tam? Můžeme to rozjet. No, můžeme, ale pořád, co si budeme říkat, tohle auto byť je lehonký, ano. Má kolem 800 kg, tak je to opravdu spíš kochačka. Samozřejmě v té 100koňové verzi už je to hodně zajímavý svezení, ale to my nemáme. Jo, ale stejně z toho ten pocit mám pořád takovej, že taková ta 50, 60, takhle ty hory, moře, krásný prostředí a pohodička, klidovka. Jo, maximálně ti chybí Míro ten šátek, jak měla ta Charlie a už jenom takhle se vést. Je to skvělý. Tak ten měla Zorka v tomhle autě na úvodu Love Islandu. Pokud se ptáte, jestli to je opravdu to samé auto, ano, je to ono. Šlo to přeze mě. Tak co myslíte, je to originál nebo replika? Zastavte si video a napište mi to do komentu. Tady musím dát 2 a to je vždycky strašně napínavý. To auto má velmi jemnou řadičku a ty
rychlosti jsou tak extrémně blízko sebe, že kdykoliv tam dáváš jedničku, tak se ještě modlíš, ale jak dáváš dvojku, která je mezi zpátečkou a čtyřkou, Tak se bojíš a trneš hrůzou. přesně, přesně. Dají. To je ona prostě, no. A už se nemodlíš, to už prostě si nepřeješ v životě nic jiného, než aby se to povedlo. A teď to přijde a pozor, a jemná ruka a... Jo! Ne, vážně, je tady strašně málo místa mezi volantem, řadičkou, kde máš to koleno, podívej se, jak napasovaný. A když potom řadíš, je to fakt docela pozvyk. Další věc, která tady je, možná si všim, taková jemná provozní vůle na volantu, ale to je vlastnost v té době, to není chyba, to tak prostě bylo. No a tady je ten příčný práh, který si musíš najíždět takhle trošku šikmo, aby to vyšlo. No a co se týká tady ovládání, hele, není toho moc. Nevím, jak teda majitel myslel ten klíček od Ferrari, ale v pohodě. Zároveň tady máš jenom rozsvícení světel, přepínání na dálkový, máš tady blikačky a máš tady ostřikovače a stěrače. Naschledanou, Žádný hotovo. turbo, jako v rychlé zběscelé tady nezmačkneme, jo teda. Tady dáme jenom podlahu a tu atmosféru přesvědčíme k tomu, aby fakt jela. Myslím si, že teda větší pódium má asi teda spolujezdec, nebo co na to říkáš ty? Ale rozhodně, to jako Já se tady mám jednoznačně. fakt jak v bavlnce teda. Tady se opravdu vůbec nebavíme o tom, jestli je auto pohodlný. Tady se bavíme o tom, že Je to málo kdy v zážitek. autě zažiješ větší emoci než tady. Než tady. No a pořád se tu motáme kolem toho, jestli to je nebo není replika. Tak jak to sakra je? No je to replika. Napadly by tě nějaké věci, které jsou tady na replice jinak než v tom originálu? Ale za celou cestu, co jsme jeli, tak mi nenapadla jediná věc, která by tady byla replika, takže za mě ne, ale ty určitě budeš vědět všechno možný kolem toho. Takže na nic si se nechytil, to Na je nic jsem se dobře, nechytil. nicméně vezmeme to z toho, co je vizuálně nejvíc vidět, a to je Jasně. karoserie, tak ta linie tady je jakoby velmi čistá a velmi povedená, to se musí nechat. Je to vlastně tak, že tohle je laminát celý, takže je to daleko lehčí, fajn, Můžu že si vůči klepnout tomu, taky? ale jo. Jenom trošičku. Zcela výjimečně. Vůči tomu motoru, který tady je o mnoho slabší, je to potom fajn, že to auto docela jede, byť je to jenom ta 1.2. Takže to je v pohodě. Jasně. Mimochodem, ona ta originální karoserie celkem rezne. Takže na té To úplně části nevypadá. spodních práhů, vlastně i kolem toho předního okna, Jasně. tam bývají trošku komplikace v tom originálu. Tady to je vlastně jako Trabant, ne? Takže tady jsme v pohodě. A vizuálně na přední masce tohle jsou mřížky světel, které v tom originálu nikdy na autě nebyly. Byla to až verze 356 Carrera, která vlastně byla závodní, a ten důvod je, že když se závodilo, tak lítají ty kamínky, tak aby se sklíčka nerozbily. Tak to je vlastně taková ochrana, takový předchozí PPF-ko. Jak se lepí teďka ty folie, tak to je historický PPF-ko. Pak jsou tady pásky, napadlo by tě, na co tady jsou? Na ochranu, když pojedu někde po dálnici, aby mi nevlítla kapota. Jako Můžu ti zajištění? garantovat, že tady pojedeš víceméně tak pomalu, že by to možná Že se to se ani nestane. nikdy nestalo, ale tak trochu máš pravdu, nicméně je to spíš takový race smooth a na závodech se to skutečně používalo, v tom originálu nikdy, ale na závodech to bylo tak, že když tam byl nějaký kontakt, tak se to celý trošku prohne a vlastně by ti ta kapota vyskočila ze zámku. Takže mám pravdu. A mohlo by se opravdu Takže mám otevřít. pravdu, musíš Jedna to říct, varianta mám je pravdu. rychlost, trochu máš opravdu pravdu, ale je to i z toho důvodu, když by potom tam byl nějaký kontakt. No a teď k pneumatikám, protože Jasně. tohle jsou takzvaný white wall pneumatiky. Je to vlastně odkaz na starší dobu. Ve 20. letech se pneumatiky vyráběly z přírodního kaučuku a až postupem času se šlo do té černé barvy i z důvodu UV záření a opotřebení. Takže tohle je jako historický odkaz. A zhruba v 50. letech se z toho stal jakýsi punc luxusu. Jdeme na motor. Jdeme na motor. Tak hele, odděláme poslední pásku, už jsem si odsvak zámek. Takže je to stejný princip jako vepředu. Úplně to samý. Tady je krásná, elegantní páčka, která ti to takhle hezky pohlídá. Sleduj to tady. Tak. Je, ale teda já musím říct, že
to co cítím, tak mi to připomíná, jako když jsem přijel k dědečkovi a on otevřel 120 a v zásadě je to hrozně blbý přirovnání, ale úplně mi to vrátilo jako do starých dob. Je to tak, je to prostě ten opravdový motor, cítíš trošku benzínu a cítíš i popravdě trošku voleje. Prostě to je vlastnost, taková byla doba. Nicméně, historicky se do Porsche 356 dávaly motory od 1.1, který měl tenkrát něco kolem 40 koní, po 1.6, to byl vlastně vrchol, 75, respektive 90 koní. Vždycky to byl čtyřválec, vzduchem chlazený, tedy atmosférický motor s karburátorem a s takovou specifickou vlastností, jak zvukovou, tak i tím charakterem projevu. Tady v replice je nejčastější motor, který se používá, a to je 1.2. Je to Volkswagen Brouk, má to odhadem, můžeme si slíbit, že třeba 50 koní, ale doba je neúprosná, takže kdo ví. A je to vlastně nejčastější motor, který se pro repliky používá. On se dá modifikovat z 1.2 na 1.3, 1.6, 1.8 i 2 litr. Můžete mít dokonce i 100 koní na takový speciální motorový kit, že se ten motor nechá i v tomto stavu rozšiřovat, když by si byl jako hravej. Takže to vlastně jako tuner. V podstatě dá se říct. Dejme tomu, ale předpokládám, že tady stačí i kladívko a šroubovák a asi si tam každý opraví, co bude potřebovat a kdekoliv. Nic víc vlastně nepotřebuješ. Nic víc nepotřebuješ, takže se opravdu vracíme do těch starých dob. Kombinačky, šroubovák. Dědečkům a babičkám. Je to tak. Úplně absolutně. No a celý se to vlastně staví i na podvozku Volkswagenu Brouk, je to zkrácený šasí, takže ten motor nejčastěji se dá přesně tak, jak má, protože jinak motor, který je z Brouku a který je z 356 Origo, má jiný uchycení. Funguje to trošku jinak, takže buď to musíš jinak chytat, dělat tam jiný uchycení, anebo se třeba dělá aspoň to, že si berou zadní nápravu z Brouku, do toho se vsadí motor a napojuje se to potom na ten zbytek. Největší dvě neduhy a to, co se stává nejčastěji tím pádem, je, že buď se ti zasviní karburátor, anebo že má motor málo vzduchu, to znamená nechladí se, přehřejvá se. Tady v tomto případě na replice není ani měrka, takže vlastně v podstatě nevíš, to je velká sranda. Ale když se ti ten vzduch dostane do té vrtule a není ho tam moc, tak se prostě začne hřát a je konec. Takže na dálnici zůstat nechceš, aby si někde byl v koloně a s tím neuchladíš to. Takže lepší vypnout motor a se čekat a pak ho znova nahodit a jedeme dál. Přesně tak. Kochačka a jedeme dál. A pohodička. Tak o to auto takhle asi i má být, ne? Kochačka, pohodička a jsem prdeli. Mně se to líbilo, jak to takhle zakončil. Vidíte, že tohle je život autařů. Můžeme to tam nechat, viď? A ještě jedna věc, ale nikomu to neříkejte, to auto nemá vůbec žádný zámek, takže nejde zamknout, jenom zabouchnout. 356, to prostě byl můj obrovský sen. Já jsem viděl jako děcko, tak jsem viděl Top Gun, viděl jsem Dr. Hollywood, viděl jsem nějaký ty další filmy, kde 356 jezdila a já jsem si vždycky říkal, že to je nádherný auto. A pak jsem přijel do Goodwoodu a tam jsem to auto viděl poprvé v reálu. A říkal jsem si, pane bože, to je tak strašně jako sexy. A úplně jsem viděl tehdy toho Ferryho Porsche, jak to kreslil a jak udělal takhle ten oblouk tou rukou, jak to namaloval. Protože to auto je dokonalý tím tvarem. A já jsem říkal, že bych to fakt jako jednou chtěl a bylo to třeba od mých 23 let, tak to byl sen, který jsem si jednou splnil. Když jsem po tom autě koukal, tak samozřejmě jsem zjistil, že originál stojí strašně bankovek, jako fakt moc peněz. Ty peníze jsem neměl, nemám a tak jsem říkal, že udělám tu věc, která mi by možná mohla být trošku jakoby nepříjemná, ale já to auto beru jako umělecký dílo. A taky nemusíte mít doma nutně jakoby muchu na stěně, aby vám dělala radost. Prostě máte třeba jenom ten obrázek. Takže já jsem takhle stejně pořídil tu 356 repliku. Původně jsem si stavěl jedno auto sám. Bylo to strašně špatný. A nakonec jsem koupil hotový auto v Anglii a když jsem ho vez domů, přivezl jsem ho po ose, tak to byl jeden z nejvíc jako epických výletů a věc, na kterou nikdy nezapomenu. Ještě mi řekni, proč nemáte stěrače.
Čemu ti to vlastně je tady u toho? Kdyby náhodou pršelo. Tady k tomu máš ještě střechu, která je pevná. Aha. A když tam teda sedíš, tak si nedovedu představit, jak zhruba tak to vypadá, že to je asi takhle. No že tak střechu když máš už někdo jako tady. kolena, tak už jako komplet, ale... A koukám, že taky budu mít dneska dobrý účest, takže James Dean back in the game. Nechci dávat dvojku. Pojď. Už jste kamarádi. Vypadá to, že už se začínáme jenom tak mazlit. Byla to otikávačka. Pohladíme ho. Teď začíná takový lehký petting a za chvilku bude necking. Víš, co to je? Ne. Petting je nahoře, necking je potom od pasu dolů. Ty jsi vůbec nečet Bravíčko v dobách, kdy bylo Porsche 356 v televizi. Počkej, Bravíčko si jako pamatuju, jo? Ty jsi Tak teda vidíš. generačně trošku jinde, to si pojďme říct, jako jo, Beverly Hills a tyhle ty. Ale Nebuď tak krutej. Bravíčko já už si teda pamatuju. Tak vidíš, Jo. rubrika láska, sex, Je to něžnosti. tak? Tohle je nádherný, tohle to je prostě To je pecka, no. Tady je to nádherný! Woohoo! Woo! Takže si nestoupneš, víš, z toho řidičského postupu. A přesně tyhle ty silnice tomu padnou, tomu autu. Úplně strop. Že jako klidovka, zatáčka sem, zatáčka tam. No taky proto jsme tady, že jo? Ahoj! Tak. Ale i s meziplynem, podívej. Nádhera. Tak v Tatrovce. Tak pojď. A teď jsou tam ty koně. Zoubky si malinko chrouply, u té vytočené trojky to trošku dělá. Mám spojku opravdu až na podlaze, nešidím to, ale lehce se tam přichroupne. Točíš panoráma, jo? To je jasný. Ale a teď mi řekni, kolik si myslíš, že takovýhle auto stojí? Jako v té replice. No. To je jako silný odhady, no. Úplně silný odhady, ale tak 300 000 euro. Ale silný odhady, úplně. 300 000 stojí originál, OK. v nějaký verzi, která dost dává smysl, ale samozřejmě ty vyšperkovaný Origo verze, které jsou opravdu i po renovaci, ty se dostávají ještě o dost dál. Klidně si otevři Mobile DE a můžeš se podívat, za kolik je nejlevnější a za kolik je nejdražší 356, ať už je to replika, nebo ať už je to auto, který je opravdu jako vyšperkovaný. No a pak jsou ty brutální dražby samozřejmě, no. Pak už je to úplně nesmysl, jo. Ale řekni mi, koupil bys si to? Za 300 000? No. Takhle. Když by to bylo na volno, asi ne. Druhá věc, ten investiční růst, který tady je, vůbec není špatný, ale pravda je, že tím autem se ti jako nechce úplně denně jezdit nebo každý týden to tahat. Takže v tomhletom duchu je spousta lidí, co řekne prostě, hele, replika je fake, to je jak kdyby si koupil Rolexky, které jsou fakeový, ale já říkám, pro mě Rolexky nemají tu cenu, tu hodnotu ani v tom originálu. Já to chápu, respektuju, ale nejsem prostě hodinkový, jsem autarský. A úplně chápu ty kluky, kteří si koupí tu repliku, protože s ní opravdu chtějí jezdit. Honza Červenka v Čechách, novinář, má jí, jezdí s ní, najel s ní spoustu kilometrů a je to fantastický, protože s autem, který bude stát prostě 10, 15, 20 a je takhle investiční, už prostě nemáš takový to, skočím do toho, jedu s tím kamkoliv. Vždycky, když tankuju, tak se spousta lidí ptá a říká, to je replika nebo originál? A já už jsem 10 dávno naučil říkám, hele, to je replika. A oni řeknou, aha. A já říkám, OK, jak to máš za telefon? A oni řeknou, no já nevím, nějaký prostě teďka vytáhnou. A já říkám, a to je replika iPhoneu nebo replika něčeho jiného? A je to samozřejmě trošku arrogantní, ale jako já když se auto řídím, tak mě jde o ten zážitek, mě jde o to, jak s tím autem jako žiju, co v něm zažívám. Ten vítr ve vlasech, ta zábava s tím autem, to, jak se to auto hezky řídí a že od toho auta, když odcházím, tak mě pořád jako dělá radost. A
je spousta krásných aut, o kterých se můžeme bavit o tom, že mají obšlehlý design od nějakého jiného. Designéři si vždycky napodovali. Tady to je replika a mně to spíš přijde, jako kdyby se tomu autu vzali hold, než aby to bylo prostě jako nutně nějaká sprostá kopie. Navíc to moje auto je postavené tak, jako se stavily ty originály, že tam jsou originální díly Porsche, že tam jsou opravdu jako věci tak, jak mají být. Na tom autě není nic jinak, než je postavená opravdu 356 Speedster. Takže je to vlastně divný a samotného mi to trochu překvapilo, že to řeknu nahlas, ale mě ta replika dává smysl jako taková ta uživatelského pohledu. Jo. Takže se s tím svezeš na výlet, vemeš manželku Jo. a užiješ si tu jízdu. Ale samozřejmě chytrej řekne, to je fake, musíš mít originál. Jo. Ale já jako auta říkám, vlastně mě to baví. Beru to jako srandu, beru to jako zážitek a těší mě to. Takže ty, kdyby si koupil originál, tak v reálu je správně ho zaparkovat do garáže, jednou za rok s ním jet, To vůbec neříkám, to vůbec neříkám. Tam. Ne, tak to vůbec nemyslím. Ale ne zase každý den. Ale přirozeně to takhle budeš dělat. Protože nebudeš mít tolik peněz na to, aby to auto pro tebe jakoby mělo tu denní hodnotu, tu běžnou hodnotu. Že si s tím zajedeš pro rohlíky a... No, a to, přesně tak. No. Přesně tak. A takhle je to ze vším, no. A u té repliky, co si budem, ti to zase tolik mrzet, jako asi Ty říkáš, nebude. že jezdím normálně broukem, jenom vypadá trošku jinak a bylo něco dražší, no. No, Proč ne? Easy. jasně. Jo a děkuju za podporu partnerům pořadu. To jsou oni. A vy si nezapomeňte přidat odběr, ať vám neunikne žádný další díl. Nemáš nějaký euro? Pro to dobráka, co nám tady leští? Máš terminál? Sebe? Kdybych ti pípnul. Mezi půlkama jedině. Ono už to v dnešní době jaký moderní u těch bezďáků, víš? Takže bych ti tady cvaknul něco. Drzej, můžu ti dát QR, jestli v pohodě.